Vítejte u našeho vlogu. Jsme na rybách na Pálavě. Ano. Přijeli jsme včera večer. Měli jsme dost problémy se zakotvit, protože celkem foukalo, ale zvládli jsme to jakž tak. Naše sestavičky, lodička, další proutečky. Žena moje, dcera moje, vidíš tu pohodičku. Tady je velký šéf, jo, to jsem já. A tady je jaký ředitel, tady to ten. Kapor násadní, Pavlova velikost. Kámo, Tak. vácu. A máme tady padák, dělej pusno, máme další akci asi, ne? Jedem tam? OK. Tak. Já ho dopnu. Tady máme pěknou lepší rybu. Teďka tam zaváží. Lovely fish. Pálavský tank. Bomba. To je pupek. Máme 4 hodiny, 5. den. Konečně další velká rybka. Dneska jezdí větší, že už dneska žádný násadák. Máme tu 10,5 kilovýho kapra. Tak se jdem ukázat. Všechno vyžraný pupíci, tyhle. Díky a pošli ještě větší mambu než seš ty. Díky, kámo. Tak máme další den ráno. Konečně budíček, jak má být. V noci tady kolega měl záběr 14 kg kapra a dneska první 15. První 15 je tady. Pálavský tank pořádný. Zabraná kuličku z Kopek Squidu. Z Kopek Squid jede bomby. Tak si pojďme ukázat toho krasavce. To je vončo. Bomba. Ani mám. Pěkný pupík. Ti říkám, to je kopač, že to je, vole. Tady jsou taky Maďaři, vole, úplně. Tak na Balatóně. Další tank. Pálavský.
Určitě taky krásný lisec. A bolí z toho záda, vole, to táhne. Il mambo, mambo italiano, ty pičo. Já jsem byl na v Rákosu ten cíl, to proletěl Já Rákos. jsem viděl, jak to... Jsem byl ještě pičo tam skoro u tebe, ne?